těla přímo, jo. Kdyby to nebudu stříhnout. Já to teď nebudu ostříhávat, já to pak potom si se o to ponoříš. Jak to mám i další náboje? S tím lukem se tak nezastřílím. To je krásný. A i ten materiál je krásný. No, je to takový obyčejný triko. No. To už je krásná halenka. To už je krásná. Vy jsi na to oblečená. Děkuju. Tak tati, dobře, určitě. Můžu, jo. Ještě, ještě tam jeden cenu. Dala jsem ti novou bomboniáru. Tak vše? Jo, jo. Tati, který ještě není? Obálku. Aby se nevyhodila, že je prázdná, no, jasně, víš? No, to bys. A víš, co by děda s babičkou chtěla, abys třeba, když příště přijede, řekla, já jsem si za to koupila pěkačku, tašku, hezký svetr. Přijímali pozdě. Jo? Přijímali do telefonu. Tak já myslím, že 20 euro zase už je navíc, jak na přijímali pozdě, ne? Jo? No proč? V Bratislavě v centru. No tak jako. To hodně. Já mám všem stejně. Terče by chtěla být to kafe, co už? Synu, mohl bys to položit a jít tam pomoct? S čím? S bazénem. Teď budem gratulovat ještě. Jo? Jenom bychom ho přehlídali. Ne, na bazén dneska už. Teďka o narozeninách se nepracuje, tati.